Janeček! Jo, vítěz. Na to není vidět, rožníte, Počkej, jo, posvít tam. A pro píču doprostřed hlavy. Já na to hovno vidím. Jo, podívej, to je. Ale já na to nevidím. Na vítěz těšíc. Za vyholenou hlavu, jako Chudák víte. Já to mrdal. tak zapálí. Hej, na to nepřijde rožní tu někde. Počkej, nejde. Máš tu používatku. Tu používatka, no. Tak to vyhol pořád. Počkej. Piča, kdo mu to udělal na téhle? Jo, to je ucho, já že krvácí někde. To Peťa vypadá dobře. A to vidíš, víš co. Tady jsem náhradní, když tak. Už basu, ne? Tak budeme náhradní, pohodíme si Guče. Kde je Gucci, hej? Všichni si hodíme Vyhol Guče. Gučovi Guče. Hej, Gučky, stávej, vole. Typku. Tak co s tím můj? Žugý je taky na pohodě. Je. Arfi, pojď. Arfi, je to tvoje, Arfi. Nedokumentuj mě, prosím. Arfo jebe je. Jo, pojď to, píču, to se píču, pořád. Já na to nevidím. Hej, do hajzlu to spadlo. Na to není vidět. Piča rožní. Vítek tady má velkou. Ale to je ono vidět na tom mobilu týpci. Prostě prohrál. Ta je mačka. Tak si mu něco najde. Ale pro štěstí. Jo, vypíjaj. Chudák Víťa. Ještě, že jich nepodlo lodi mě vyhodí něco vlasy. Buď ten Jugiho, ať to nedostane, tak... Hej, Jugi Už je vzhůru. ale... Hej, Čuky radši vstal, jak to viděl. Hej, to neholí, to tady hoď. Musíš to do piva namočit. Musíš to umýt prostě. Hej, Arfi, vyměť. Musíš to umývat ve vodě. Máš hoď za půl. Tady je druhý. Ne. Nehoď to ty. Žitku, ty. A tož ta je. Pojď do něj. Gillette, pro muže to nejlepší. Pojď Arfi, ukáž, co je v tobě. Volí to už? V tom pití se to namáčí. A jedině v tom vidí, fakt. Na hlavu, ne toho. Chudák Vítek. A obočí jde taky vody? Obočí. Vy jste vyjebali tábor. Neměl spát. Hej, afro, ne. Myslíš, že bude lepší jedno než žádné? Žádné, hej, ne, afro. Ono už je to prdeli. Afro je vraží, sorry. Ty vole, Arfi, to jde v prdeli, ale. Ale však může si dát náhradníček. Hej, jeb na to, radši ty. Afro dneska nezastaví nikdo. Co to roste? Afro, pojď do něj. Já jsem kameraman, pojď. Oni mu oholili obočí. Ty si děláš prdel. Kdo to má obočí? To levé nemá, fakt. Mnoha let až právě byly, mnoha